Ahoj, Píďo, to jsem rád, že tě tady vidím. Fajn. Ahoj. Ahoj. Ale Píďo, pojď se s náma napít. Samozřejmě nealkoholicky. Ahoj. Ahoj. Pojď sem, to je dobře, že jsi tady. Jdeš tím do háje, prosím tě. Jo, pojď sem. Já se něco dostaneš. Bázen. Piješ kafe, limonádu, kofolu. Něco musíš školu, pít. Hele, Píďo, nejseš unavený, už je dost pozdě. Už je 6 hodin. Já jsem hrozně šťastný. Hele, Píďo, vykašli se na ně, pojď se mnou, já tě ukážu panu Zobačovi. Franto, neber nám ho. Úroveň ten Čech, teda to je úroveň, jedinej krásný mužka, on nám ho odvede. Jo, co si to dovoluje? Ale prominou. Ukážu, představím, ahoj kluci. Hele, tak tohle to je Vincek Kumr, znáš ho? Těším mě. Pan Zobač. Buď zdrav. Dobrý večer. Zděnek Borovec. Nazdár. Dobrý večer. Janíš, Bubeník. Kahovec. Ahoj. Nob. Nazdár. Čejka. Michalík. A podívej se, tohle je slavný Felix Slováček. My se známe. Láďo, nezlob se, že jdu pozdě, ale mě šly pozdě hodinky, člověče. Králem pluseš a boverák. Ne, Láďo, hodinky. Hodinky ti říkám, fakticky. Je to možný. Nezlob se. Stop. Tak prý budeme kolegové. Rád bych. Tak můžeme, Karle? Jsem připraven. Můžeme jet. Payback jede. Do teplého rána vstává nový den. Kolem kvetou růže, podívej se ven. Díky, Karle, to je v pořádku. A já bych prosil všechny do studia, zkusíme si finish.